Trošku si už zastavla tady. Dobrý, basare, tak teďka zkusíme jenom jedný klávesy, ano. Myslím, že to by měly být jsou vepředu. Kolik to máš zesilený? Chtěli bychom vás přivítat zase po roce v krásném prostředí Kytavského parku. Jsme velice rádi, že jste vážili za námi. Pro případné kladnoucí právě jste radšili zavítat na koncert Vitabendu pod vedením Václava Sobotky. Tady. Který je součinností žáků, absolventů a učitelé Základní umělecké školy Moravské Budovice a Základní umělecké školy v Předlíči. Máme to štěstí, že tyto dvě školy mají navzájem tak vřelé vztahy a chtěli bychom přivítat obě přítomné ředitelky. Paní Ivanu Šotkovskou a paní Jenu Maníkovou. Hostem pro dnešní koncert, který za vámi přijel až z dalekého Kebu, je vynikající a zkušený hráč na bicí nástroje Will Wiffy Hill. Velice si vážíme. Velice si vážíme, že s takovými elity chce vůbec zahrát. Děkujeme. Koncert, který uslyšíte v následující hodině, je výsledkem celotýdenního soustředění tělesa na místní faře. Tímto bychom zároveň chtěli poděkovat panu faráři Milanu Plíškovi, že jsme u něj na faře každý rok vřele vítaní. Dále se sluší a patří poděkovat obci Býtok v čele s panem starostou Vladimírem Kundrátem. Dost bylo řeči a dáme se do práce. Už jste měli hrát violita.
instrumentální skladba Don't Get Around Much Anymore. Co by však to bylo za big band, kdyby neměl své krásné zpěvačky s ještě hezčím hlasem. Jako první vám zaspívá Alenka Čábelová, velice známý jazzový standard Autumn Leaves. Následně i dvě písně z muzikálů, jako je Drákula a Jesus Christ Superstar. Tedy skladby Jsi můj pán a Co je na tom tak zlého. Starts to fall.
Mým dnům, jak jdou. Americké zpěvačky Tiny Turner. Poté hned uslyšíte I Will Survive, kterou můžete znát buď v provedení Glorie Gaynor, nebo v překladu Dál já půjdu dál od Helenky Vondráčkové. Myslíme, že se nám podařilo nalézt dostatečně živelnou substituci za obě zpěvačky. Přivítejme na pomyslném pódiu Kristýnku Kubovou. I go, I need you, my heart's a fire.
Oh!
jako Titanic. Určitě ne, protože nyní se představí konečně i v roli zpěvačky moje kolegyně Terezie Beránková, která si pro vás nacvičila skladby Time After Time a pro skalní fanoušky našeho bandu již starou známou klasiku Feeling Good.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new děkujeme, že jste se udělali čas a přišli nás svým podleskem podpořit. Zároveň děkujeme rodičům, že nám své ratolesti svěřili na celý týden a zároveň, že si je odvezou až nám, pomohou sklidit všechny věci po koncertu. Děkujeme. A myslím, že se za tak bouřlivý potlesk zasloužíte ještě přídavek a po něm už pak jako konec. Coffee in my favorite cup. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah.
say he told me so. That's how I know. From 1, 2, 4, I hear him on my door. In the evening when the sun goes down, when there is nobody else around, he kisses me and he holds me down. He tells me, baby, everything's alright. That's why I know, yes I know. Hallelujah, I'm just loving him so. It's all I know, yes I know. Hallelujah, I'm just loving him so. Now if I call him on the telephone and tell him that I'm all alone, but I thought I can from 1, 2, 4. I hear him on my door. In the evening when the sun goes down, when there is nobody else around, he kisses me and he holds. Yeah.